Ahoj lidi, já vás zdravím od dnešního videa, to je z Minecraftu a jsem tu společně s Martinou Makrou alias Mňau. Ahoj. Je to náš 100% první Minecraft let's play. My jsme tam odběhli od zombíku a skeletonku a vynašli jsme tu krásnou horu. A že bychom se tady mohli zabydlet, jsme si řekli. Já tak jdem natěžit dřevo. Prostě tak mluvím jako plný NPCčka. Mám to brát co nejvíc seriózně. 100%. Jo. To nemůžu vyskočit. Co? V jakém biomu bys chtěl mít bara? Asi jako tady tomatom, tady ten je takový krásný. Ale tady je moc stromů, aby se nám tam vešlo jako hodně věcí, chápeš? Tak to vykopeme tady toto, ne? Skálu budeme z toho mít hovití dům. Jako, třeba jak jsou takový ty nový, no už to není nový, ale hory a na tom jsou takový květiny. No. No, tam bychom mohli mít barák, tam nejsou stromy, tam jsou jenom... Ty chceš tu Hello Kitty postavit, co jsme posílali ten dům, že jo? No... Počkej, Matildo, podívej se dolů, pojď sem. Tak jo, tu se zabydlujeme. Oh my god! Wow! Já mám nápad. Kde seš? Tady? Že kdyby jsme měli tady ten hobití dům, tak bychom tam to mohli udělat okna a pak se přes to okna na to dívat. Jo, to je dobrý nápad. Jenom lidi, já jsem trošku nachcípanej. Říkáš až te. Jo, teďka už jsem ještě trošku víc. Ještě trošku víc. Jako ale jo. Tady je mega dobrý. Co? Já jsem ale zahučel dolů. Je mega dobrý. Mě něco napadlo. No, co? Kde seš? Já si dám víc čanků. Že víš, jak je tam ta skála? No. Jak se dá tu čanku? Já tady udělám takhle zábradlí, když už to. Já taky zatím než se na ten koukej. Jo. Stékou, no zatím jak to bylo. Ne, moje dřevo. F3 plus A. Mám to. Jo. Dobrý. To je nějaký bug jenom. Tam se stalo. Co jsi to udělala? Pravidlo Minecraftu. Ty jsi nechala tak jo, našel se. Vidím dále ještě větší horu. Koukni se. To je ohromně vyšší. Vlastně picture. Tak to vypadá mnohem líp. Počkej, my jsme... Pojď. Co? Pojď sem. Kde jsme se zabydleli tady? Tak koukej. Tamhle bychom mohli mít mob farmu. Kamu to je strašně, ale to prostě rovný. No, tam bychom mohli mít mob farmu, tam by bylo něco toto a tady bychom si mohli zabydlet. Jo, to je dobrý nápad. Tak jdem, kde se nechala prosím tě ten crafting? To ty jsi ho tam dal. A kam? Já už nevím. Strašná tma. Není. Jo? Není. Co? No, mám zvýšený, já se bych viděla. To nepotřebuju. No, to je lepší. Je, jsem nechtěl dělat. Už tady vidím stín jako té hory obří a ne to. Já taky, no. Pojď mě, když tak tady ochraňovat, protože já nemůžu dělat dvě věci najednou. Jo, co? Že, pojď kopat. Jo, jdu. Tady bychom asi mohli mít miny. Kde seš?
kraftím. Teď pak ukážu, kde bychom mohli mít miny. A taky moc neběhej, když nemáme zdroj jídla, jo? Ano. Tady furt běháš všude. Ne. Co je? Tam jsou mobové. Proč neudělají dřevěný ark? Nevím. A vím, že jdu zabít Bylo zombíky. strašně užitečný. Jdu zabít zombíky. Tam jsou kytky. Super. Ano. A creeper. Vypal. Sleď. Tam to vypadá jako nějaká palička, ten dřevěný meč. Jako já mám tak čerpek, chápeš? Tak. O ne. Já snědl zhnilý maso. Normální. Ne. Wow. A proč jsem si vykraftila meč, když to sekera meč? To opravdu nevím, Fizi. Ale máme tady zdroj světla, lávu. Je. Co je? Creeper. Oh man. Aha. Au. Aha. Kamo, uklidni se, jo. Skeletone, uklidni se. Zlobivej skeleton. Kámo, to je dobrá skulinka. Tady jdu vybounmílovat tady strom. Ježíš, kolik tam je těch zombíků zahrabat. Prostě počkám, než bude to den, protože jako nemáme jídlo. Já mám 3 srdíčka, nemáme se jak vyhýlovat, když nemáme jídlo. Jako, co jiného je lepší udělat? Vole. Ježi, to není dobrý nápad. Tak jo, jdu se také zahrabat. Otevři mi skulinku. Otevři mi skulinku. Dělej, pojď, šup. Teď ti udělám vedle hned. Hej, rychle. Už jde. Jo. Já mám 3 srdíčka. Já taky. Co to stále stálo? Slyšet to nebo je den? Oni umírají. Oni umírají. Už to tam máš. Dělej. Vidíš světlo. Vidíš světlo. Jdem najít jídlo. Jo. Že bez jídla tady fakt nepřežijem. Tak zatím běž najít jídlo, já slyšel krávu. Co, hej, to bylo nějaký divný, tam se teleportovalo reálně. Co? I to jsou vyhořelý stromy, aha. A pozor na creepery. Jo. Tady nezahučet, prostě. To je dobrý. Irony. To nám bude k ničemu, když nemáme jídlo. Já si vezmu pavouk, ale je neútočí, ne? Ved nás je ne. No v noci. To hodný. No. Ale tohle je tarantula, ne pavouk. Proč? Reál. Se podívej, jak je to obří. To mobové, žádný. Tady je dobrá kejvka, tady vypadá jako dobrá kejvka. Já jdu tady Proč hledat. to můžete žrát kytky? Hej, Normálně ty krásky se žerou. že to nejsou žádný mobové, já tady vidím hezký, skoro úplně. Já tady vidím zombie, creeper. Já myslím jako zvířata. A ne tyhle mytický moby, který se vyskytují v Minecraftu. Proč to nejsou žádný mobové? No ne, asi. Aha, protože jsme asi v horách. Ne, ale Ovce! 3. Kolik tam je Prasátko, ovce, ty vo. Prasátko Pepína. Chcípněte. Jo, tady jsou. Čau. Cípni. Umři. To je naše spása. Minecraft Bůh se na námi slitoval. Čau, kámo. Tady už to zabijem. Já taky. Kolik máš vlny? 3. Tady máš ještě 4. Jo. Aby mohl aspoň jeden z nás mít tu
Další prasa. To je kámo zásob. No, aspoň něco máme teda. Musíme si to šetřit, jo? Žádný běhání, dokud nebudeme mít Ano. farmu. Víš, že jsme... No. Co? Příště je nebudeme zabíjet, jo? Příště prostě, když budeme mít mrkev, nebo seno, tak si uděláme na ně farmu. Aha. Kamo, kde to vlastně jsme? Ale na jakém místě? Nevím. Jak jako na jakém místě? Ty jako nevíš, kde máme ten... Ne. Oh. To je Po. Jo, tady je to rovný, tady je tohle rovný, jo. Ty fogo! Tolik železa! Jedu pro crafting table. Tam já mám 10 železa. Super. Kolik máš železa? Furt ty dvě a teprve teď půjdu těžit, až si vezmu ten crafting table. Takže tady bude náš barák, tady si to musíme označit nějak, jo. Musíme si to označit, chápeš? Aha. A budeš dělat barák ty nebo já? Já taky. Ty jdeš stavět. Ne, já jdu taky minit, já potřebuju nějaký kamenný nástroje, protože... Tak já mám kamenný nástroje, jakoby. Já mám 20 kamenů. No já potřebuju taky kámen, takže jo. Tak pojď, já ti dám. Ne, já se jdu do té kejvky, co jsem tady našla. Musíme udělat taky cestičky. Aha. Jo, tady to je kejvka dobrá. Tady já mám už 13 uhlí, ty vogo. Z jedné žíly. Jo, dobrý. Já tady omylem našel irony, když jsem kopal pro uhlí. Já jsem vzal to, prostě jsem se otočila tam random irony. Kde je ten crafting? Já ho mám. Potřebuju ho. Já si udělám. Ne, ten crafting je furt tam, já si udělala vlastní. Aha, pozdě no. Nebo možná by bylo dobrý, já tady teď kopu a tohle vypadá jako dobrý barák, že by z toho bylo... No. Ty nechceš tady ten krásný výhled? Jo, chci, jen tady, že bychom si mohli dát něco, že je takový okay. Jako, kdyby nám to creeper vybouchnul, tady to bude náš, protože záložní, chápeš? Nebudeme mít věci. Jo. Budou 2 staky kamene stačit. Stop, takhle ti řekl, 100%. Jo. Proč se už kamen stmívá? Jakoby. No protože... Nějak divný, ne? Proč se najednou tak rychle stmívá? Nevím, no asi 10 minut prej to. Že... No. Bylo to rychlý docela. Tady máme ale vodu, takže to je v pohodě, pak si můžeme udělat belík vody, kdyby jsme někam spadli, tak... To. Tak, mám tady jako postavit nějakou provizorní stěnu. Jo, nebo ne? Provizorní stěna, aby nemohli na nás mobové. Klidně. A pak ji zbouráme. Toto je jenom dočasný lidi, jo? Chceš to? Iron chestplate? Jo. Počkej. Nevyhodí kámen, zpátky. No, už jsme bez světla. Protože se iron vypálili. A ty teda máš
toto. Můžeš si vykraftit postel, ne, když máš to. A jo. No. Tak počkej, když se odpojím Ne, a ty pohodě. půjdeš spát. Kamo, ale takhle neusneš. Běž spát do té postele. No. Chvíli počkej, až tě to vyhodí z té postele. Hotovo. Čekni. No? Teda? No, magie. Magic? Wow! Nechápu, proč musí spát všichni. To Jo. nedává smysl. Jako u 3 bych to... Už to necháme? Už to zboříme, ne? Jo, už to zboříme. Vrať mi ty kameny. Počkej. Ne, všechny ne, to už stačí, to už. Hej, hele. Co je? No, počkej, asi vlastně. Jo, dobrý. Ne, to je tvoje. To už je tvoje. Dobrý. Pojď sem. Co? Pojď tam nahoru, tady. Jo, tak jo. Tak ahoj lidi, čau. Kurně, to vystředeš. Tak my se vás loučíme, tohle byl Minecraft Let's Play, ještě pak natočíme Minecraft. I don't think so. No. I don't think so. No. It's never, ever gonna happen. I don't think so.